Jeden po druhým a střelba na bránu. A driblovat mezi kuželkama. A vystřelit nakonec. Mezi kuželkama. Až můžeš až k brankářovi a vystřelit. Nepleťte se navzájem. Vojta. Dobrý. Dobře, brankář. Julča ukáže. Dobrý. A druhou řadu. Výborně, brankář. Tak, super. A jedem na druhou stranu, na druhou branku. Nepleťte se.